Krásný den, přátelé, vítám vás v dalším videu potravinové soběstačnosti. A dnes se budeme věnovat malým zahrádkám. Protože malé zahrádky jsou časté téma ve vašich příspěvcích pod videí. A my si dnes ukážeme, jakým způsobem můžeme například na malé zahrádce pěstovat brambory. Protože je to jedna ze základních potravin, která se nám potom hodí na zimu a která se taky dobře uskladňuje a v minulosti spoustě lidem zachránila život. V minulých stoletích vlastně to byla úplně základní potravina. Tento záhonek je dlouhý 7 metrů a právě jsem do něho dával hlízí brambor. Na 1 metr, když použijeme celkem asi 5 brambor, tak to znamená, že na tento záhonek jsme použili 30 až 35 brambor. A zabrali jsme tímto způsobem asi 7 metrů čtverečních plochy zahrádky. A teď se půjdeme podívat, kolik plochy zabereme a kolik hlíz brambor použijeme, když brambory zasázíme vertikálním způsobem. My jsme před chvíli viděli 7 metrů dlouhý záhonek, kde jsme zasázeli hlízy brambor. Takový záhonek nám zabral 7 metrů čtverečních. A když máme menší zahrádky, tak 7 metrů čtverečních je pro nás hodně velká plocha. Takže když je zahrádka menší a i na těch menších zahrádkách můžeme pěstovat skvělou zeleninu a můžeme jí mít spousty, tak my na těchto zahrádkách můžeme některé plodiny pěstovat takzvaně vertikálně. A já jsem si na sázení dnešních brambor připravil toto pletivo. A toto pletivo nám pomůže zasadit brambory vertikálně a podobným způsobem můžeme pletivo použít i u jiných plodin, jen ho potom přizpůsobíme tomu, jakou tu plodinu máme. Já v tomto případě použiju toto pletivo, můžeme se podívat na detail, odkaz dám zase pod video. A je úplně jedno, jaké pletivo použijeme, jaké bude mít otvory, protože na tom zase tolik nezáleží. Často máme doma některé staré pletivo, které jsme si mysleli, že už ani na nic nepoužijeme, tak ho klidně můžeme použít tímto způsobem. Tady toto konkrétní pletivo má sílu drátu 2,2 mm a ty otvory jsou 5x10 cm. Já toto pletivo ještě použiji i jiným způsobem na zahradě, proto ho mám trochu víc a budeme se tomu věnovat v některém příštím videu, protože moc se mi líbí, když rostliny rostou do výšky a potom vlastně máme nejenom krásu na zemi, ale i mezi sebou, případně i nad sebou. Já teď toto pletivo ustřihnu na délku 2 metry, ale mezi tím se ještě podíváme na to, co všechno budeme potřebovat na vertikální pěstování brambor. Máme tady připravený kompost, je z toho komposteru, který jsem zlikvidoval v tom minulém videu a kompost už není nejmladší, takže nebude zase tolik kvalitní. Pak je tu půda, kterou budeme potřebovat a také uleželý koňský hnůj. Dál jsem si přinesl popel. Tento popel obsahuje určitě i částečně dřevěné uhlí, protože nebyl úplně spalovaný na ohništi pod dostatečným přísunem kyslíku a samozřejmě budeme potřebovat hlízy brambor. A použijeme taky v tomto případě i balík slámy. Sláma je úplně vynikající materiál, který se dá použít v permakulturní zahradě na spousty způsobů. Takže si beru nůžky a jdu stříhat pletivo o délce 2 metry. A po přípravě materiálu můžeme jít na první krok a budeme stříhat pletivo. Já si ho ustřihnu uprostřed toho otvoru, abych potom měl případně na obě strany možnost zahnout pletivo a bude mi tak držet pěkně pohromadě. Použil jsem trochu větší nůžky, ale samozřejmě můžeme použít něco mnohem menšího, nějaký nástroj na ustříhnutí. Takže jsme zdárně ustříhli pletivo. Dáme si ho stranou. Je jak živý tvor a toto pletivo si uklidíme. Takže získali jsme pěkný kruh. Byla to délka 2 metry a je tak lehoučce přesáhnu to pletivo, aby se nám hezky do sebe zapasovalo a bude nám držet pěkně pohromadě.
Já ho teď ještě pro jistotu spevním dalším drátkem, protože ten tlak uvnitř toho materiálu bude poměrně velký, tak raději ať neriskujeme, že by se nám někde mohlo pletivo začít rozjíždět, tak ho raději spevníme a budeme mít 100% jistotu. Pletivo bude na tomto pozemku mírně z kopce, protože pozemek se také svažuje, ale to vůbec nevadí. Ale v každém případě hnedka na začátku toto pletivo připevníme k zemi, protože tady z této strany jsou pole, hodně tady fouká a klidně by se mohlo stát, že při nějakém větším větru by to pletivo mohlo spadnout na zem. Pomocí roxorové tyče připevním pěkně k zemi celé pletivo a budu mít jistotu, že když bude foukat a už jsem narazil na pevný podklad, protože tady, jak už jsem několikrát ve videích říkal, je dole šotolina, zvětralá rula, kamení, navážka a to je jeden z důvodů, proč na takovém místě můžeme klidně použít vertikální způsob pěstování, ať už jsou to vyšší záhony, vysoké záhony, nebo například taková to věž z pletiva, protože udělám si trošku pletivo, ať ho nezničím a těžko se tady dostávám dolů, protože ten podklad opravdu není na pěstování žádné zeleniny, ale je vidět, že to vůbec nevadí a můžeme si všechno pěkně uspůsobit. Teď ty roxory přidrátuju a budeme mít jistotu, že se nám toto pletivo už nepřevrátí. Na dvou místech roxorové tyče opět připevním k pletivu. Tady ho dokonce připevňuji na to místo, kde je to pletivo spojené, takže vlastně znovu ještě zpevním ten spoj. Ještě dám jeden drátek níž. Budeme mít teď ideálně pletivo spojené ze zemí a můžeme nechat klidně foukat vítr. Může foukat, jak bude chtít. Tak jsem si zkontroloval pohledem, jestli opravdu natáčím a věřím, že mnohým z vás třeba toto bude inspirací k tomu, že si nějakým dalším způsobem může člověk vymyslet, jak pěstovat na malých zahrádkách vertikálním způsobem plodiny, protože zatímco jsme dali do toho záhonku, který je dlouhý 7 metrů, 30 až 35 brambor, protože když je budeme dávat od sebe 20 cm, tak nám na ten metr vyjde zhruba 5 brambor, tak uvidíme, kolik dáme do této věže, která je 1,20 m vysoká a do které dáme několik vrstev a potom si spočítáme, kolik těch brambor jsme opravdu dnes zasázeli do této bramborové věže. Nejdříve dáme do věže slámu. Trochu ji rozstupuju, protože ten balík je samozřejmě svázaný a je hodně zpevněná ta sláma, navázaná na sebe. Tak, to by mohlo stačit. Teď si tu slámu trochu upravíme dole, protože potřebujeme, aby ta sláma byla po stranách a uprostřed jsme měli otvor, do kterého budeme dávat hlínu a materiál, který jsme si připravili, a aby nám ta hlína nevypadávala z věže ven přes ty otvory, tak potřebujeme tu slámu dostat do stran, což už v podstatě máme a můžeme začít dávat první materiál. Nejdříve začnu dávat hlínu. Budu si dávat pozor na to, abych zbytečně nesnižoval kolem tu slámu, kterou jsme si tady takhle připravili, aby nám zůstala v obvodu. Přidám trochu koňského hnoje.
Takže přidali jsme koňský hnůj. Přidáme trochu kompostu. Pomalu mi připadne, že ten kompost je méně kvalitnější než ta půda, kterou sem dáváme. Tak a teď mi tam spadla ta hadice ještě hadice, kterou jsme si ukazovali v některém minulém videu. Toto jsou kořínky svlačce. To tam opravdu nepotřebujeme, tomu by se tam líbilo. A na závěr přidáme trochu popela. Máme připravené první podlaží a můžeme začít sázet. Budeme se snažit ty očka dávat ven z věže, aby potom ta brambora pěkně vylezla tím bokem a postupně nám vlastně obroste celou tu bramborovou věž. Takže já tam vložím bramboru. Asi zase těch 15-20 cm od sebe. Uvidíme, kolik se nám jich tam vejde. Samozřejmě, že pokud nám padne potom dál, tak můžeme si třeba lopatou tu bramboru posunout. Některé klíčky už jsou celkem dost velké. Takže zatím jsem tam dal 7 brambor a vypadá to na 9 až 10 brambor, že nám budou zhruba vycházet a myslím si, že jich bude asi 10. Takže ještě přidáme jeden. Bude se nám to taky dobře počítat. A krásně přes ty otvory můžeme brambory hezky zasadit. Já je tady trošku ještě přisunu blíž, někde je mám dál. Takže brambory máme zasazené a můžeme pokračovat s další vrstvou. To znamená, že si dáme opět slámu. Budeme ji potřebovat umístit zase kolem, aby nám hlína a kompost, popel, hnůj nevypadávali ven. Zároveň s tím vlastně umožňujeme, že ta brambora má potom z boku více světla a díka má vyrazit. Tak, já si to ještě trošku upravím pomocí vidlí. A můžeme začít dávat další vrstvu hlíny. Jsem vyndal z hlíny brambor, který tam se nějakým způsobem dostal z nějaké minulé sezóny. A byl to ale jiný druh, tak jsem ho vyndal a pak ho někam dám do záhonku. Tu další vrstvu vytvoříme zhruba asi 10 cm, 20 cm vysokou, 15 až 20. Než dáme další vrstvu brambor.
přidáváme hlínu, kompost, hnůj. Takže další vrstva se nám pěkně začíná naplňovat. Tady na tom jednom kousku nám ta sláma už nedrží na okraji a je vidět, jak začala půda propadávat, takže na to si musíme dávat pozor. Takže máme další vrstvu. Použijeme opět popel. Takže používáme samé přírodní hnojivo a můžeme sázet další kolečko. Je důležité se podívat a naznačit si při tom prvním kole, kam jsme ty brambory vložili, abychom je teďka vkládali mezi. To znamená, pokud jsem je dal do tohoto otvoru, abych je dal někde mezi, aby ty brambory potom rostly na přeskáčku a měly víc světla a místa. Takže protože tu bramboru mám tady, tak si ji dám sem. A zase si dávám pozor na to, abych ty klíčky dával pěkně ven. Chce to trochu obratnosti, tady ji mám moc blízko. A máme druhou vrstvu a pokračujeme dál s další slámou. Teď už se nám pěkně pracuje i rukama, protože se můžeme nahnout. Jak jsem říkal, věž je vysoká 1,20 m. Tak teď už se nám tady ten okraj bude krásně uspůsobovat a hezky si ho hnedka připravíme, tak jak budeme potřebovat, aby nám ta hlína zase nepropadala. A můžeme dávat další vrstvu. Věž máme připravenou a naplněnou na další vrstvu a v tomto případě už to bude třetí. Rič nám zkontroluje, jestli to děláme správně, a my se můžeme podívat, v jaké výšce budeme mít teď tu třetí vrstvu. Máme ji téměř ve výšce 60 cm, takže máme ty jednotlivé vrstvy zhruba po těch 20 cm. Teď už se nám pracuje úplně jednoduše, zase se snažíme zapamatovat si, kde jsme měli ty minulé brambory, ale jak se znám, mně se to moc nedaří, tak uvidíme, jestli jsem se trefil, jestli ty brambory trošku budou mimo, aby nebyly nad sebou. Ono by to zase úplně tolik nevadilo. A krásně se nám teďka sází pár centimetrů od toho kraje. Dávám si pozor, abych ty klíčky, které už byly delší, je zbytečně nezlomil. A stále dáváme samozřejmě těch 10 brambor do celého kola. Takže lehce potom spočítáme, kolik jich tam máme, ale už teď máme těch brambor 30. To znamená, že už teď jsme se přiblížili velikosti toho 7-metrového záhonku a my jsme zatím zabrali jenom 1 m². Určitě je lepší, když ty kličky nejsou velké, protože potom opravdu hrozí, že je můžeme ulomit tím, jak tam dáváme tu slámu. Takže na to si musíme dávat pozor. Tak rozmisťujeme další vrstvu. To bude čtvrtá. A zase kombinujeme hlínu, kompost a s tím, že tam ještě dáváme koňský hnůj. Ten koňský hnůj musí být určitě uleželý, protože jinak by hrozilo, že ty rostlinky můžeme spálit, a taky to s tím koňským hnojem nějak nepřeháníme.
Teď jsem se díval, že tady zrovna přišla i žížalka. Takže koňský hnůj nám dodal i pracovníky, kteří tady budou pracovat ve dne v noci. Takže chystáme čtvrté položení. Možná slyšíte zvony, jak bíjí v místní kapli. To znamená, že já půjdu po tom, co dám tuto vrstvu, dát na kamna hrášek, který jsem namočil včera, protože dnes budu mít k obědu hrách s popencem břečtanovitým. Ten má tak vynikající chuť, někdy mi v tom hrachu připomíná majoránku, ale možná je to jenom spíš tou pronikavou vůní. A popenec je prostě skvělá rostlina teď na jaře, protože úžasně roste a už vytváří pěkné koberce v trávě. Zvláště tam, kde tráva nebyla, tak on je taky takový invazivní typ, takže zkontrolujeme si, jestli jsem jich tady nedal moc. Teď by jich mělo být 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a stále udržujeme 10 kusů na položení. Takže právě děláme pátou vrstvu. Přiznám se, že se mi už teď nepodařilo sledovat, jak přitom ještě natáčím, jestli opravdu ty brambory nedávám nad sebe. Tak věřím, že jsem je rozhodil nějak rozumně, ale když to někdo z vás bude dělat, tak určitě si označte, kam ten první řádek dáváte a podle něho potom můžeme dávat i ostatní. Já jsem se tady soustředil trochu na víc věcí. Tak, dal jsem opět 10 brambor do kruhu a jsme v páté řadě, to znamená, že jich máme 50. A protože nám ještě trošku zůstává, tak já ještě tam dám jednu vrstvu, přestože už teď bychom to mohli ukončit a budeme mít tím pádem 6 vrstev a budeme mít zkušenost zase na příští rok a je mi líto tam těch 15 cm teď nechat, takže když to takhle vychází, tak tam dáme ještě jednu vrstvičku a jdeme na to. Někdy méně znamená více a já se chci tuto vlastnost trošku naučit, protože někdy opravdu píchnu nějakou rostlinku i tam, kde už je plno, protože mi líto toho volného místa, ale možná už i tady jsem neměl přidávat, ale myslím si, že to finále bude hezké. A mezi tím, co dělám tu poslední vrstvu, tak jsem vlastně byl pustit plotnu a dával jsem hrách na plotnu, protože teď kamna na dřevo nejsou puštěná, jelikož dneska je pěkně, takže netopíme v kamnech a hrách se dělá na dvouplotinkovém vařiči, který ale zase je naplňován energií z fotovoltaiky, poněvadž teď se ani nenabíjí zrovna žádné elektrické auto, takže hrách se pěkně dělá na sluneční energii. Takže my teď už finišujeme s poslední vrstvou. Myslím si, že věž vypadá velice pěkně. Budeme i v průběhu roku sledovat, jak se bude chovat. Jak porostou brambory. Pak si ještě řekneme na konci ta čísla, kolik jsme tam dali brambor. Možná se někdo může divit tomu, že jsem šel teprve ve 12 hodin připravovat oběd, ale já už jsem v některém videu se zmínil o tom, že používám často takzvaný přerušovaný půst, mě to moc vyhovuje. Vyzkoušel jsem si to sám na sobě už za poslední roky a vlastně když večeříme v 6 hodin, a obědváme potom ve 12, tak máme 18-hodinové hladové okno. A toto okno vlastně znamená, že už po 16 hodinách začne tělo zpracovávat místo cukru tuky, protože cukry dojdou. A my vlastně tímto způsobem učíme tělo využívat taky tuky. Takže kdo chce hubnout, tak to by ho mohlo zajímat.
A já tím pádem obědvám až vlastně někdy ve 12, v jednu hodinu, podle toho zrovna co dělám, a naposledy večeřím v 6 hodin. Dáme vrstvičku popela. Jsme úplně nahoře. Vidím, jak jsou v tom i uhlíky, jak je v tom nerozpadlé dřevo. Určitě v tom bude i nějaké dřevěné uhlí. Tohle je popel z hromady dřeva, kterou jsme museli spálit, protože na tom byly ostny a nebylo to dřevo, které by se dalo jako dobře zeštěpkovat. Takže dáváme posledních 10 kousků. Už se těším, jak budeme sledovat tuto bramborovou věž. A přitom, kdy tady dávám těchto 10 kousků, teď se snažím trošičku ty brambory mírně zatlačit dolů, protože už tady není tak velká vrstva. Už tady není tolik místa na to, až sem budu dávat ještě poslední vrstvu, kde dám jen hlínu a pokryju to ještě slámou. Tak my do této věže jsme vlastně dali několik vrstev brambor. Dávali jsme je zhruba po 20 cm vertikálně a od sebe to vychází zhruba na nějakých taky 10-15 cm podle toho, jak jde a podle toho, jak ta brambora je veliká, a můžeme si změřit, jak jsme teď vysoko. Pletivo je vysoké 1,20 m. My děláme šestou vrstvu, měli bychom být správně na 120. Počkejte, pletivo je 100 cm, to jsem řekl špatně, pletivo je 100 cm, takže my bychom teoreticky na těch 100 cm měli použít celkem 5 položení a měli bychom je po 20 cm. Já jsem udělal 6 položení, takže to je o pár cm na to jedno položení míň. Teď ještě ty brambory zasypu hlínou a dám nahoru slámu. A potom samozřejmě tu věž zaleju a musíme si snažit ji udržovat vlhkou, což tady na tom jižním svahu bude znamenat, že přeci jenom sem tam budu muset přijít z konví. A když porovnáme tento vertikální způsob s tím, jak jsme udělali záhonek, který měl 7 metrů a kde jsme použili asi 30 až 35 brambor, tak tady jsme na tom tak, že na jednom metru čtverečním jsme použili celkem 6x10 60 brambor, to znamená, že jsme téměř na dvojnásobné ploše, a uvidíme, jakou nám přinese tato věž úrodu, a zvážíme si ji a spočítáme potom na podzim, nebo až ty brambory budou, to znamená, až ta nať trošku ovadne, tak si věž vysypeme a podíváme se na úrodu a srovnáme ji s úrodou, kterou jsme měli na těch 7 metrech čtverečních. A myslím si, že ten výsledek bude určitě vynikající. Teď dám slámu i nahoru, protože ona se nám ta věž nebude tolik odpařovat, nebude nám unikat tolik vlhkosti. A myslím si, že je dobře, že jsme tu věž udělali úplně až po vrchol, protože samozřejmě i ta věž nám bude chtít klesat postupně dolů, takže myslím si, že se nám tady na vršku za chvíli objeví to, že nám to trochu klesne. Já se teďka snažím zapravit tu slámu i do těch otvorů, aby nám ji vítr nevzal. Trošku ji takhle přichytíme, tím, že ji zatlačíme do těch jednotlivých děr pletiva, a ty oka nám to podrží, protože ta sláma je samozřejmě trošku provázaná a vítr nám to neodnese. Takže je to trochu umělecké dílo. Myslím si, že nevypadá vůbec špatně. A mezi tím, než se hrášek uvaří a než si půjdu natrhat popenec, tak dělám ještě jednu věž, když už tady mám tolik materiálu. A máme zasázených 120 brambor. Ještě trochu zalijeme, ne trochu, ale hodně, protože musím to nechat sáknout, protože
Brambory potřebují vlhko a teplo. A klidně by stačilo na každou tuto věž 5 položení, to znamená 100 brambor. Pořádně je zalijeme. A po zalití musíme běžet do kuchyně, protože se tam dělá hrách. A víte, jak to je, když děláte práci, kterou milujete, která se vám líbí, tak čas má úplně na jednou jinou hodnotu. A taky by se klidně mohlo stát, že hrách se nám připálí. Takže opustíme bramborové věže a půjdeme se podívat na hrách. Ještě je trošku napustím dovnitř. Ideální by bylo mít u sebe hadici, ale hadici tu nemám, takže bude muset stačit konev. A příroda nám určitě pomůže. Myslím, že můžeme být s těmito bramborovými věžemi úplně spokojení a teď je budeme sledovat v průběhu času, jak se jim bude dařit. Do té levé věže jsem dal už pár brambor, které tu rostly a kterých mi bylo líto a našel jsem je tady v hlíně. Byly to nějaké brambory zapomenuté z minulého podzimu, tak uvidíme, jak porostou a jak se k nim přidají další hlízy. A teď už se raději jdeme podívat na to, jak vypadá hrách z bezpečnostních důvodů, abych zase něco nespálil a pak si půjdeme natrhat popenec. Hrách už máme pomalu uvařený, takže se podíváme na popenec. Vidíte, jak tady nádherně kvete takovými modrými kytičkami a místama už je to nádherný koberec popenec, takže můžeme si pěkně natrhat a poděkovat přírodě za toto skvělé jídlo, které voní. Škoda, že ho nemůžete přivonět. Když ho promnete mezi prsty, tak je to úžasná vůně. Může se v kuchyni použít na spousty způsobů. Taková nádivka musí vonět jak jedna báseň. Takže buď můžeme popenec řezat nožem, nebo si ho můžeme takto natrhat a budeme ho mít za chvíli plnou misku. Děkujeme přírodě za tento dar a můžeme jít na oběd. Mezitím už se nám pěkně dokončuje hrášek. Hezky jsme si ho uvařili na sluneční energii, protože elektřina sem do tohoto dvouplotinkového vaříče jde z fotovoltaiky. Opláchli jsme si popenec a než se nám hrášek pěkně ještě dovaří, tak si ho můžeme hezky nakrájet. Jenom jak jsem ho položil na prkínko, tak nádherně voní. A lehce si ho pokrájíme na menší kousky. A jak ho krájíme, tak ta vůně se zvětšuje a zvětšuje. Úplně cítím, jak bude vonět v hrášku a oběd bude úplně skvělý. Já do toho hrášku ještě potom přidám trochu umeoctu a lněného oleje. Tak a máme popenec připravený. Lehce jsme spařili popenec spolu s rechem, nechali jsme ho jenom půl minutky na plotně a teď ho trošičku pokapeme umeoctem. A polijeme lněným olejem. A oběd máme hotový.
Dobrou chuť. V dnešním videu jsme se věnovali malým zahrádkám. A soutěžní otázka z minulého videa se týkala taky možná menších zahrádek. Otázka zněla, kolik metrů čtverečních půdy potřebujeme proto, abychom mohli být z 50% potravinově soběstační. A protože ta odpověď nebyla úplně jednoznačná, tak výherce máme zde, máme jich hodně a gratulujeme k výhře a výherci opět dostanou Celestinku na mytí nádobí a nemusí mít potom obavu, co jim bude vytékat ze svého odpadu a můžou s tím klidně zalévat i svoji zahrádku, případně i zeleninu. A výherci opět dostanou do balíčku ještě dárek a já je hned teď současně prosím o to, aby mi na napis zavináč potravinová soběstačnost.cz napsali zprávu, kde je jejich nejbližší zásilkovna a také jejich telefonní číslo, protože pokud posílám tyto výhry přes zásilkovnu, tak potřebuji i telefonní číslo pro zásilkovnu. Malé zahrádky mají obrovský potenciál. A tak, jak jsme si dnes ukazovali, jakým způsobem můžeme sázet brambory, tak si budeme ukazovat i další příklady v těch dalších videích, protože většina zahrádek je přeci jen menších, nejsou většinou tak velké, jako je třeba zrovna tato. A dnešní video ještě nemůže skončit bez toho, abychom si neřekli novou soutěžní otázku. A ta soutěžní otázka se týká toho dnešního tématu, protože vertikální způsob pěstování potravin je velice důležitý na malých zahrádkách. A já jsem zvědavý a určitě i všichni ostatní na odpovědi na tuto otázku. Jaké plodiny doma pěstujete na své zahrádce vertikálním způsobem? Těšíme se na všechny odpovědi a protože ta odpověď nebude zase úplně jednoznačná, tak vítězů budeme mít opět 5 a těšíme se všichni na nové inspirace a vaše zkušenosti. Zahrádky můžou být různě velké. Taková zahrádka může například existovat i v naší mysli. Nebo to může být balkón. Nebo to může být dvorek, který má třeba jen 10 metrů čtverečních. Nebo to může být zahrada, která má 500 metrů čtverečních. Velikost zahrady, jestli je velká nebo malá, tvoří jen nastavení naší mysli. Myslím si, že neexistují malé zahrady. Existují jen malé cíle. Krásné jarní dny, přátelé.